Vaše magnificence, honorabile, spectabiles, vážené členky, vážení členové akademické obce, dámy a pánové, vážení hosté, milí přátelé, všechny vás zde srdečně vítám na zahájení Masarykových dnů, které pořádáme již po čtvrté, i když někdy to bylo v rámci těch covidových, protikovidových opatření, tak to bylo složitější. O to jsme raději, že můžeme pořádat tyto Masarykovy dny za vaší přítomnosti a v tomto milém společenství. Náš odpolední program bychom rádi zahájili připomínkou významné osobnosti v pravdě renesanční, osobnosti britského filozofa, estetika, politického filozofa, ale také velkého znalce literatury, velkého znalce hudby, Sira Rogera Scrutona. Snad v této společnosti, v tomto společenství nemusím připomínat, že Roger Scruton je doktor honoris causa Masarykovy univerzity, že Sir Roger Scruton je člověk, který velice prospěl naší univerzitě už v dobách zlých, v dobách normalizačních, kdy připomínal nám všem, co to znamená univerzita a co znamená idea univerzity. I z tohoto důvodu si ho nejenom připomínáme jako osobnost, ale chceme se zamyslet nad jeho životem a dílem. Dovolte mi, abych vás pozdravil jménem pana rektora Masarykovy univerzity, pana profesora Martina Bareše, a současně bych ho rád omluvil, protože pan rektor onemocněl, nicméně mám vyřídit vřelé pozdravy vám všem, celému našemu shromáždění. Pan rektor se připravoval na to, že nás i osloví, ale nemůže tady být, tak ho omlouvám. Ale v každém případě máme důstojné zastoupení za pana rektora, proto zde vítám pana kolegu v úřadě, pana prorektora Břetislava Dančáka, který zastoupí pana rektora, zastoupí ho také svým příspěvkem. Břetislave, prosím. Dobré odpoledne, milé kolegyně, kolegové, dámy a pánové. Je mi opravdu velkou ctí a příjemnou ctí, že jsem takto tady na záskok za pana rektora Martina Bareše, a to z mnoha důvodů. Ten první a naprosto zásadní je pro mě ten, že patřím ke generaci, která si Rogera Scrutona pamatuje z období svých raných studentských let, kdy jako vědění chtivý mladý jinoch muž jsem přicestoval do Velkého Brna a dostal jsem skvělou příležitost, kterou zprostředkovávala vzdělávací nadace Jana Husa, především díky úsilí Petra Oslzlého, Miroslava Pospíšila a Jiřího Millera. Všem vám chci i touto formou poděkovat. Jsem měl jedinečnou příležitost poznat Rogera Scrutona jako posluchač, dychtivý nových ideí, myšlenek, a to ve chvíli a ve fázi, kdy se rozvíjela teprve politologie. Já jsem patřil úplně k té první generaci, která mohla začít studovat v roce 1991 pod vedením profesora Čermáka, Petra Fialy. A musím říct, že to bylo unikátní období, především z jednoho důvodu pro mě. Dnes to vidím s ohledem na řadu povinností, které mám, že jsem měl velké množství času a chuť vstřebávat myšlenky, a v té periodě jsem objevil Rogera Scrutona
a měl jsem možnost vlastně načítat jeho texty, poslouchat jeho přednášky a o to víc si cením té možnosti, že zde mohu vystoupit již v pozici úplně jiné, cítit si mnohem více odpovědnosti pochopitelně za to, kam směřuje Masarykova univerzita a za to, jakým způsobem je potřeba pečovat o odkaz Rogera Scrutona. Masarykovy dny jsou v letošním roce věnovány tématu odpovědnosti intelektuálu. Myslím, že většina z nás vidí a sleduje, co se děje na univerzitách, které jsme vnímali jako vzory často. Ať už je to za oceánem, nebo se to děje na britských ostrovech, nebo se to děje na starém kontinentě ve Francii a podobně, kdy nabývám dojmu a pocitu, že odpovědnost je něco, co je odsouváno do pozadí, je určováno státním institucím nebo těm dalším, kteří se o tu odpovědnost mají postarat, neboť má práva, mé nároky, můj názor je to, co má přednost. A domnívám se, že v této době je velmi podstatné a důležité, aby bylo vždy v té demokratické debatě a v tom kontextu, ve kterém se nachází současná západní civilizace pod tlakem dvou covidových let, nyní pod velkým tlakem ruské agrese vůči Ukrajině, abychom nalézali prostor a uvědomovali si, že ta odpovědnost je spojena s těmi právy a s těmi nároky. Ne, že máme vždy jenom ty nároky na to něco získat, někde se prosazovat a musíme být občas trpěliví a musíme občas poslouchat, co říká i ten náš partner, který třeba nesouhlasí s našimi názory. Myslím, že nemusím být více explicitní a porozuměli jste mému sdělení. Já zároveň považuji dnešní Masarykovy dny za skvělou příležitost k připomenutí odvahy vyjadřovat myšlenky v dobách, které jsou složité, které jsou těžké. A to, že si připomínáme Rogera Scrutona, bohužel již nemáme možnost vyslechnout si jeho proslovy a jeho názory jaksi naživo, tak to samozřejmě nás mrzí, ale zároveň zavazuje udržovat ty myšlenky stále živé. A jsou dvě osobnosti, které jsou spojeny s letošními Masarykovými dny. Je to jednak Sir Roger Scruton a jednak je to Andrej Zubov, kterého jsme velice rádi uvítali v řadách akademiků Masarykovy univerzity jako našeho kolegu ve chvíli, kdy ze své země musel odejít, neboť mu hrozilo velké nebezpečí, troufám si říct, až životu nebezpečné nebezpečí. Takže tyto dvě osobnosti zcela jistě mohou sloužit příkladem odvahy, odhodlání a ukazováním skutečné pravdy a toho, co utužuje nebo dává nám šanci správně chápat realitu, ve které se nacházíme a vytváří naději, protože pravda a odvaha mají stále smysl. Ještě jednou vás zdravím z tohoto místa, také samozřejmě jménem pana rektora a doufám, že dnešní odpoledne bude pro vás příjemným zážitkem. Já osobně jsem velmi rád, že po zhruba roce příprav se nám vše podařilo nachystat a vzpomínka na Rogera Scrutona bude velmi trvalá. Děkuji. Mnohokrát děkuji panu vicerektorovi Břetislavu Dančákovi. A nyní, jak jste si všimli, před vámi sedí a mezi vámi sedí celá řada osobností, které budu postupně představovat a které požádám, aby pronesli pár slov, ať už vzpomínku na Rogera Scrutona nebo nějakou drobnou analýzu jeho díla, jeho textů. Takže budete mít možnost se postupně vnořit do toho intelektuálního světa skrutonovského,
do toho intelektuálního světa tak zajímavého a tak podnětného pro střední Evropu a pro naše myšlení. A teď mám obrovskou příležitost a obrovskou čest zde přivítat manželku pana Scrutona, Lady Sophie Scruton. Velice vás vítám zde na půdě Masarykovy univerzity a prosím vás také o pár slov určených tomuto zhromáždění. Good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you very much, Professor Hanush, for inviting me. It's lovely to be here. It's lovely to be among Roger's Czech friends and to share laughter and friendship with you, which is what he so enjoyed when he was here, your sense of humor. And obviously, as people in the panel have already said, that we miss him very much and we miss what he would have to say about the events that we're living through, but he would be very honored by what you're doing to keep his name as part of this university. He would see this as one of the most important honors that anyone had given him in his lifetime or since he died. And so I feel so lucky to have been invited to come and enjoy this program of the Masaryk Days with you. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. A nyní pokračujeme právě tím avizovaným blokem analytickým a vzpomínkovým a já bych nyní předal slovo našemu prvnímu vzácnému hostu, panu doktoru Danielu Kroupovi, který, jak doufám, v sobě spojí obě dvě ty části, jak tu vzpomínkovou, tak tu analytickou. Pan Daniel Kroupa je filozofem, takže má stejný nebo velice podobně zaměřený obor, jako měl Roger Scruton. A tak si slibuji od jeho příspěvku, že bude vedený tímto směrem. Danieli, prosím. Dobré odpoledne, milé dámy, milí pánové. Velmi si vážím tohoto pozvání a této příležitosti, kterou jsem nemohl nevyužít, když mě pozvali tak vzácní lidé. Ale také proto, že cítím veliký závazek vůči svému příteli, s ním jsme se vydávali kolem tak asi 45 let. A Rogeru Scrutonovi a přimělo mě to opravdu zavzpomínat na ty první okamžiky, když jsme se seznámili. V Praze, možná v České republice, tehdy žili tři konzervativci, Václav Benda, Pavel Bratinka a já. No, možná ještě trochu víc, ale ti ostatní byli takoví tradicionalisté, takoví ti lidé, co se nostalgicky dívají do minulosti, zatímco nám šlo o budoucnost. A přemýšleli jsme o svojí pozici, o konzervatismu, jakým způsobem by jej bylo možné v našich podmínkách rozvíjet. A trvalo nám to asi 10 let. A za těch 10 let jsme měli dojem, že jsme takoví tiší blázni, kteří zkrátka v izolaci se pohybují nějakým směrem, který je úplně mimo současnou realitu. Možná do značné míry tomu tak opravdu bylo. V roce 1979
jsme dostali zprávu, že do Prahy přijede konzervativní filozof, a to v nás vyvolalo veliké vzrušení. Já jsem okamžitě jednal a pozval jsem ho. Nevím, kdo to zprostředkoval, možná Alena Hromádková, možná někdo takový. No a shromáždili jsme se v mém bytě s přáteli, bylo nás asi 10, asi by bylo lépe říct 12 učedníků. A na pětě jsme čekali, kdo přijde. Tehdy jsme byli čtenáři Tolkienových knih a sami sebe jsme vnímali jako hobity. Když se otevřely dveře, na první pohled bylo jasné, že v nich stojí elf, konzervativní elf. A to byl Roger. Já ve svém věku už mám právo zapomínat a toho práva hojně využívám. Ale ku podivu tu první přednášku si připomínám docela živě. My jsme tak od něj chtěli, aby nám řekl něco o těch základních konzervativních hodnotách a čekali jsme, že bude mluvit o politickém řádu, že bude mluvit o svobodě, že bude mluvit o autoritě nebo o něčem takovém. Ta jeho první přednáška nesla název Privilege and Charity. A měla být přednáškou o základních konzervativních hodnotách. Byli jsme z toho trochu zmatení, jak to vůbec souvisí. V době, kdy moderní společnost žije ideou rovnosti, tak co mají v moderní společnosti, co dělat nějaká privilegie? A jak to souvisí s charitou? Postupně jsme začínali chápat, o co jde. Já to zkrátím, nebudu reprodukovat tu přednášku, ani bych to tak dobře neuměl, ale to, co vlastně nám z toho vyplynulo, když člověk ku příkladu obdaruje ubohého bezdomovce na ulici a vykoná akt charity, tak zároveň ale se dopouští nerovnosti vůči všem ostatním chudákům, protože privileguje toho jednoho člověka. Ta idea rovnosti je v jistém smyslu úžasná, zejména pokud se jedná o rovnost před zákonem. Ale tahle ta abstraktní idea, a tak jsem porozuměl Rogerově přednášce, nás nesmí zaslepit ve vztahu k tomu konkrétnímu jedinečnému člověku, o kterého běží. Když bych to měl shrnout, tak smysl konzervatismu se opírá o vztah ke konkrétnímu člověku v konkrétní lidské situaci. Zatímco moderní politické myšlení, filozofie, sociologie a všechny tyto obory mají tendenci podléhat způsobu uvažování, který můžeme nazvat ideologickým, tak ten smysl pro živou skutečnost je cosi, co tyhle ty ideologie prolamuje a co člověka staví tváří v tvář skutečnosti, a to zejména té lidské skutečnosti, o kterou vlastně běží. V tom duchu vlastně byla i druhá přednáška, kterou v mém bytě Roger proslovil, a té jsme už skoro vůbec nerozuměli, protože nesla název equity. Já vím, že to slovo se dneska užívá v ekonomii jako volný kapitál, ale co to má společného s konzervatismem? Samozřejmě, že jsme netušili, že v tom anglickém prostředí význam tohoto pojmu je hluboce historicky zakořeněn. A mám-li to shrnout, jde v podstatě o to, že soudní systém, který rozhoduje tím řádným způsobem,
často splní všechny formální náležitosti a výsledkem je nespravedlnost. Equity je cosi, co umožňuje toto korigovat. Opět je zde vztah k té konkrétní situaci, o kterou běží. Na další Rogerovy přednášky si nevzpomínám, protože možná, že už jich tak moc nebylo, protože když Roger přijel, tak jsme se okamžitě pustili do debaty a prodebatovali jsme mnoho hodin. A Roger při těch svých návštěvách prokázal ohromnou osobní statečnost, protože vozil knížky, pašoval literaturu, vozil někdy i své přátele, navázal zde spoustu kontaktů a přiznám se, že to naše zaměření spíše k tomu politickému myšlení bylo příliš jednostranné. Teprve později jsem se dozvídal o těch ostatních dimenzích Rogerových a dodnes hořce lituji, že na některé nepřišla řeč. Roger byl milovník moderní české hudby a to já jsem taky. Roger skládal muziku, slyšel jsem jeho operu Ministr na scéně Národního divadla v Kolovratském paláci. A o tom jsme vlastně nikdy neměli dost příležitostí mluvit. Po revoluci jsem navrhl Rogera na státní vyznamenání, Havel mu ho udělil, ale pro Rogera to zas tak moc asi neznamenalo, protože teda nepřijel a předal mu to velvyslanec v Londýně. Naposledy jsem tohoto vzácného člověka a vzácného přítele viděl při slavnosti, kdy mu předseda Senátu, pan Jaroslav Kubera, udělil vyznamenání. Roger už byl těžce nemocen, byl na vozíku, ale seděli jsme u jednoho stolu a jak mě možná někteří znáte, já mám takový zlozvyk prostořekosti, tak jsem si neodpustil, abych Rogerovi neřekl, víš, vy jste si teď odhlasovali Brexit, abyste unikli těm socialistům z Evropské unie, ale vy teď prohrajete ve volbách a nastoupí ne takový socialisté, jako jsou v tom Bruselu, ale nastoupí Jeremy Corbyn a to bude ještě horší. Roger se zasmál, pochopil, jak to míním, a řekl mi k tomu, víš, musíš nám rozumět. Nás vystoupení z Evropské unie dělá většími. Vás dělá většími členství v Evropské unii. Zkrátka dobře, Roger dokázal pochopit situaci našich poměrů a chápal i to, že některé myšlenky, o které zápasí ve své zemi, jsou jen obtížně přenositelné do jiné země. Chápal to proto, že měl smysl pro realitu a nebyl žádný ideolog, ale skutečný filozof. A proto mám velkou radost, že zde v Brně na Masarykově univerzitě věnujete jeho osobnosti pozornost. Cítím se zároveň zahamben. Mám za to, že Roger bude mít brzy nějaké výročí, tak snad se i v Praze pohnou ledy a nějakou vzpomínku na něj zorganizujeme. Budeme rádi, když budeme mít tak vzácné hosty
jako máte zde v Brně. Děkuji. Děkuji mnohokrát Danielu Kroupovi a jeho krátké přednášce, jeho vzpomínce. A myslím si, že nás nesklamal, že nás uvedl mimo tu svou vzpomínku nebo jejím prostřednictvím do toho intelektuálního skrutonovského světa. Tak děkuji mnohokrát ještě jednou. A já bych nyní navázal na to, co řekl pan prorektor Dančák ve své úvodní řeči, když říkal, že jsou tři významní mužové v Brně, kteří opravdu nesou ty hlavní zásluhy na tom, že Roger Scruton působil jak v Brně, tak v České republice nebo eventuálně na Slovensku. A já jsem moc rád, že všechny máme zde, v této místnosti. A jako prvního bych poprosil o jeho příspěvek, vzpomínkový příspěvek pana Jiřího Millera. Pane Millere, prosím. Dámy a pánové, Roger Scruton objevil Brno v roce 1981. Jsem svědek té chvíle, ale nejen svědek. Následujících 9 let jsme velmi těsně spolupracovali ve prospěch nezávislé kultury v městě. Jak k tomu došlo? V prosinci 1976 jsem se vrátil z 5letého vězení, podepsal jsem chartu 77 a založil se svou budoucí manželkou samizdatové vydavatelství. V roce 1979 se v Praze uskutečnili první semináře s britskými akademiky v soukromých bytech. O rok později se Roger Scruton stal jedním z zakladatelů britské Husovy vzdělávací nadace. Po ní následovala francouzská nadace a další. Komunistický stát se ovšem z principu cítil ohrožen jakoukoliv organizovanou činností mimo své povolení. Z jeho hlediska výklad Platona v soukromém bytě nebyl ničím jiným než nepovoleným shromážděním, které bylo třeba rozehnat policejní razii. Při prvním setkání mi Scruton nabízel přednášky zahraničních akademiků v Brně. Já žádal nejprve utajování všech vztahů jako jednoduchý prostředek, jak zajistit nejdelší trvání aktivit. Při dalších setkáních jsem navrhl semináře bez účasti brněnských artistů, kteří by přitahovali pozornost státní bezpečnosti. Akademici měli přijíždět jako turisté se zákazem uvádět, kdo je posílá. Pak jsem Scrutonovi navrhl hostitele. Nehledal jsem někoho na jeden či dva semináře, nýbrž rodiny, které by proměnily své životy na mnoho let. To nabídl Petr Osozlý, dramaturg divadla Husa na Provázku a budoucí rektor akademie, Janáčkovy akademie muzických umění, a Milan Jelínek, jazykovědec a budoucí rektor Masarykovy univerzity. První pro Brity, druhý pro Francouze. V seminářích, kterým poskytli své byty, se jim podařilo vytvořit atmosféru intelektuálního dobrodružství místo obav z policie. Později se semináře konaly i u jejich přátel, rodiny Pospíšilových a Blažkových. Miroslav Pospíšil, tlumočník britských seminářů, vodil hosty i do anglického klubu, kde vystupovali jako rodilí mluvčí a oslovovali
stovku posluchačů. Petr Oslzlý zase zval hosty do divadla a za nekonformními výtvarnými umělci či hudebníky. Brněnskou síť navštívilo od roku 1984 do roku 1989 víc než 50 hostů z Británie, Francie a Německa. Za zmínku určitě stojí, že semináře navštěvovali i zakázaný básník Jan Skácel, budoucí rektor Slezské univerzity Martin Černohorský nebo budoucí rektor Masarykovy univerzity Petr Fiala. Ale v Brně nemělo jít jen o semináře pro nekonformní občany. Druhá idea spočívala ve využití technologického předstihu západu pro rozvoj nezávislé kultury. Žádal jsem o audiokazety pro šíření hudby zakázaných skupin či přednášek o české literatuře od zakázaného Milana Uhdeho. Žádal jsem o videorekordery pro vznik bytových kin se západními filmy. Žádal jsem o počítače a tiskárny pro samizdatové dílny. Žádal jsem o videokameru pro záznamy neoficiálních výstav brněnských umělců a pro necenzurované dokumenty, které natáčel kameraman Aleš Záboj. Vše jsme do Brna s podporou Rogera Scrutona dostali. Pro počítače chyběl textový editor s českou diakritikou. Zahraničním expertům se nedařilo. Věděl jsem, že na britské semináře chodí člověk z ústavu výpočetní techniky a že na semináře francouzské chodí jeho rodiče. Za pokus to stálo. Oslovil jsem jej. Jiří Zlatuška, budoucí rektor Masarykovy univerzity, připravil editor použitelný i pro Polsko a Maďarsko. Nazval jej Morning Star. Nešlo o projev Zlatuškových poetických sklonů, nýbrž název tiskového orgánu Komunistické strany Británie. To Zlatuškovi přišlo jako dobré jméno pro editor sloužící potřebám samizdatu. Britské počítače a Morning Star změnili samizdat v Československu. Edice Prameny překládala a vydávala společenskovědní práce nemarxistické orientace. Její první tituly byly na psacím stroji, s kopíráky a na průklepovém papíře. Vydání překladu Karl Popra a Raymonda Arona už vypadalo hodně jinak. Scrutonův politologický slovník přiložený Petrem Pithartem byl dokonce připraven i protisk ve sloupcích, i v sazbě na laserové tiskárně. Připomeňme si to. Je konec 80. let, kdy většina československých občanů osobní počítač neviděla ani na obrázku. Technologie byly v popředí i u domácích kin. Zdaleka nešlo jen o promítání filmů jako Doktor Živago nebo Jesus Christ Superstar. Vznikaly dabovací dílny. Hledaly se cesty, jak užít počítače k titulkovaným verzím filmů. Pak by mohly být rozšiřovány stejně jako knižní samizdat. Kontrast technické zaostalosti komunistického Československa
a technického pokroku brněnské nekonformní zóny měl legrační dohru. Když jsem se v únoru 1990 ptal ve velké pražské státní tiskárně, zda umí tisknout knihy z počítačových disket, dostal jsem odpověď. Ne, pane, to neumíme. Nenapadlo mne, že jsme se dostali až tak daleko. Podpora Husových nadací Brnu měla svou duchovní a technologickou podobu. Orientovala se na nepřizpůsobivé jedince mimo okruh artistů, byla méně viditelná pro policii, usnadňovala propojení veřejného a neveřejného prostoru. Nebyla roztříštěná, ale doplňovala a dotvářela celek nezávislé kultury v Brně. Paní Barbara Day, koordinátorka práce britské Husovy nadace a od listopadu 2019 i česká občanka, zhodnotila Brno následovně. Vytvořil se nezávislý program nepřetržité organizačně zajištěné práce zaměřené na různá témata. Spojovaly se v něm dlouhodobé projekty s průběžným pronikáním do nových oblastí a tato spolupráce probíhala nerušeně po celých 5 let. Scruton byl ještě stručnější, když v roce 2004 prohlásil. Tady to bylo, kde jsem našel ty nejspolehlivější oponenty komunismu v dobách, kdy jsem se rozhodl proti komunismu bojovat. Komunikoval jsem s Rogerem Scrutonem nejprve kanály západních velvyslanectví, pak kurýry, kteří převáželi šifrované počítačové diskety. Když přemýšlím o našich osobních vztazích, myslím, že já chtěl jednoduše žít svobodně v nesvobodné zemi a hledal jsem proto pomoc. Ale co musel překonat on, aby spolupráce fungovala? Byl jsem nedostudovaný strojní inženýr, znovu trestně stíhaný na svobodě s hrozbou uvěznění kdykoliv. To byla jiná perspektiva, než měl před sebou britský intelektuál s doktorátem z Cambridge. Byl zakladatelem časopisu konzervativního myšlení The Salisbury Review. Já o konzervativním myšlení nevěděl vůbec nic. Z tohoto hlediska jsem byl ideově nezajímavý. Dokázal se nad vše povznést. Později napsal, že komunismus pro mne nebyl čímsi k posměchu, ale strategickou výzvou. Měl pravdu a svým nadhledem ji rozeznal. Naši vzájemnou důvěru nechtěně prohloubila Československá státní bezpečnost. Z našeho rozhovoru v Záborovickém parku v červnu 1985 byl Scruton odveden do policejního auta a já s ženou jsme odjížděli domů autem svým. Zastavilo nás jiné policejní auto s příkazem vystoupit. Odmítl jsem přetuše prohlídek a rozjel se. Následovala honička, kterou Scruton sledoval. Dorazili jsme ale první.
a má žena Broňa z Krutonovy poznámky zničila. Pak ho odvezli i s věcmi. Vrátil se s příkazem opustit do 21. hodiny území státu přes Mikulov. Bylo věcí naší cti ho doprovodit. Když ale bylo zřejmé, že lhůtu stihneme, zastavil jsem náš trabant v Mikulově. Zastavila i policejní auta. Následovala procházka všech Mikulovem. Chtěl jsem domluvit, co jsme nestihli. STB nás zase nesměla ztratit z očí. Umlkali jsme pokaždé, když se z keřů kolem naší cesty vynořil další mladý hrdina, komentoval později Skrutn. Pak jsme ji odvezli k čáře, odkud se vydal pěšky do Rakouska. Nevykládám tuto epizodu proto, že se o ní hezky povídá. To určitě po 50 letech poté. Vykládám ji jako situaci, v níž se lidé o sobě spoustu dozví. Má žena, která se mé komunikace se Skrutnem od počátku zúčastňovala, se vždycky bála méně než já. Až do tohoto zadržení ji Roger Skrutn nikdy nepolíbil. Pak už vždy. A já byl ku podivu potěšen. Roger Skrutn zemřel v lednu 2020. 2 měsíce předtím jsem jej povzbuzoval v jeho boji proti rakovině. Na můj e-mail odpověděl, že ještě doufá v setkání, abychom vzpomněli na naši spolupráci. A překvapivě dodal na ony důležité roky pro mne, kdy jsem se toho tolik od tebe naučil. To bylo velkorysé. Ale co jsme se naučili všichni od sebe vzájemně? Spojit se v tom, v co jako Evropané věříme. Spojit se k obraně svobody. Tak mnohokrát děkuju za takový zevrubný a vnitřní pohled na vaši spolupráci, na spolupráci Jiřího Millera a jeho přátel s Rogerem Skrutnem. A pro mě to bylo velice podnětné si uvědomit ten vzájemný vztah, ten hluboký vzájemný vztah. Takže mnohokrát děkuji. A v příspěvku Jiřího Millera zaznělo ještě jedno důležité jméno a my jsme moc rádi, opravdu moc rádi, že se nám podařilo pozvat paní Barbaru Day. Vítejte v Brně, vítejte na půdě Masarykovy univerzity. Já bych rád představil paní Day jako, nejenom jako spisovatelku, nejenom jako divadelní historičku, ale také jako spolupracovnici Rogera Skrutna, spolupracovnici vzdělávací nadace Jana Husa, jako spoluorganizátorku seminářů a podobně. Ale také bych ji chtěl představit jako autorku knihy Sametoví filozofové, kterou vřele doporučuji k vaší pozornosti a přečtení. A nyní prosím, aby se ujala slova a řekla nám něco o Rogerovi a o svých vzpomínkách na něj. Prosím. Velice děkuji. Já se musím na začátku omlouvat, že budu mluvit anglicky. Vím, že bych měla to zvládnout v češtině, ale taková řeč, no, odpustit mi, že to bude anglicky.
It is an honor and a joy to talk about Roger Scruton and his work with the Aarhus Educational Foundation. Above all, here in Brno, because it was our shared interest in the Theatre on a String of Brno. It was our shared interest in the Theatre on a String of Brno that connected us. This happened in 1985, when a telephone call from Jessica Douglas Hume led to my first meeting with Roger and the Aarhus Foundation trustees. This meeting, held on a summer's day in Jessica's garden by the river, took place just a few days after Roger had been expelled from Czechoslovakia, as we just heard from Jerzy. Roger was still shocked by the experience, and I listened to the story of his expulsion, describing how he had been searched and interrogated by the border police, and how he had crossed the border alone on foot, with a deep sense, he said, of the peace to which he was returning, and of the war in which the friends he had left behind were engaged. However, the expulsion left him all the more determined to fight on behalf of those who were trying to live an independent life in a totalitarian society. The coincidence that my work with the foundation began just at the moment Roger was prevented from traveling here meant that I tried always to bring him a picture of what was happening in this country and to the people about whom he cared so much. At first, I was in awe of this distinguished personality, but I soon realized there was no time for that, nor any need to be. Roger was a stimulating colleague, and we evolved a pattern of working in which he would sit with a pile of letters and reports and pass them to me one by one, telling me what practical action had to be taken in each case, so that by the time we finished, the action pile had transferred itself from his side to my side. But there were still many things that he could only do himself. He was constantly using his network on behalf of his Czech and Slovak friends. Articles, letters, requests, intercessions, and sometimes complaints. He was always full of ideas. One of his special qualities was that when an idea occurred to him, he was immediately convinced that it had already proceeded further towards realization than was actually the case. And I remember that once, I was talking to the rector of Olomouc University. This was after the revolution. The rector of Olomouc University about future plans. And I mentioned the upcoming residence of a British philosopher at Olomouc University as arranged by Roger, only to be met by a stunned silence on the part of the rector. And I realized that Roger had not yet discussed this idea with him. But the better the idea, the more convinced he was that it was already on its way to accomplishment. As a result, his ideas often succeeded beyond the odds, simply because of his belief in them. It was a delight to work with Roger. He provided a continuous commentary to our activity, sometimes skeptical, sometimes frivolous, but always knowledgeable, sympathetic and perceptive. Even his more outrageous comments were made with good intentions. He detested time-wasting activities and always carried a book with him in case of an idle moment. And when I say a book, I don't mean a detective novel, but usually a classic text, possibly in Greek or Turkish. Sometimes his inner urge not to waste time led him to disconcert some self-important visitors in the course of their monologues,
as he absent-mindedly returned to whatever work was lying on his desk, listening to the visitor with the other half of his brain. Although never wealthy, Roger was spontaneously generous. He shared what he had, on one occasion offering his home as a refuge to a colleague diagnosed with AIDS, and on another, asking me if I thought £500 would be enough. Enough for what? I asked. And it turned out to be a share of the damages that he had recently won in a newspaper libel case, which he was sharing with his friends and colleagues. His generosity became even more evident after he moved to Sunday Hill Farm, where he shared his life as a gentleman farmer scholar with the local community. When the Velvet Revolution came, Roger was delighted not only for Czechoslovakia, but for himself and his prospects of being able to spend more time on his other interests. Nevertheless, at the beginning of the 1990s, he decided to devote an entire year to helping the Czech and Slovak universities regain their intellectual standing. This involved not only persuading influential friends and acquaintances in government, academia, and the arts to participate, but also covering the mundane, practical parts of my job while I was in Brno, when he regularly crossed London to collect the foundation's mail from my flat. Later in the 1990s, the workload lightened, but he never lost his interest in the Czech Republic and in Slovakia. As I was by then living permanently in the Czech Republic, I was able to keep in touch with the people he had come to know and respect while they were living under a totalitarian regime. And he was always keen to hear about their progress and what was happening in their lives. Whenever any news reached me, whether it was politically significant or simply personal, my first impulse was to go to the computer and send an email off to Roger. Still today, when I hear something interesting, my first reaction is, oh, Roger will want to hear about this. And I go to the computer to write him an email, but there's nowhere to send it. Za tyto velmi cenné vzpomínky, jak na tu práci, na tu spolupráci s Rogerem, tak na jeho osobnost. A nyní mi dovolte, abych předal slovo panu děkanovi Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity, panu profesoru Balíkovi. Já jsem hledal někoho, kdo by měl načtené Rogerovi spisy, Rogerova díla všeho druhu a našel jsem osobnost kolegy Stanislava Balíka, který vám nyní řekne to, jak vnímá Rogerovu osobnost a jak vnímá jeho texty. Prosím. Děkuji za slovo, děkuji za tu příležitost. Nevím, jestli mám načteno všechno. Jako za přisáhlého abstinenta mě neoslovila díla Rogera Scrutona věnovaná oslavě vína a ani úplně neocením jeho výkon v oblasti estetiky a tak dál. A mnohem víc mě zajímají jeho politicko-filozofická díla, tak o něčem, o drobném výseku z toho budu chtít mluvit. Ale úplně na začátku bych se rád vlastně zeptal na otázku, na kterou úplně neznám odpověď a na kterou možná nalezl odpověď tady jeden z našich doktorandů, který se Rogerovi věnuje ve své disertaci. Proč právě v Čechách a na Moravě mělo a má Scrutonovo myšlení takový ohlas? Čím nás okouzlil, nebo alespoň naši část? On na to odpověděl ze svého pohledu. Co okouzlilo ho, krátce před svou smrtí vysvětlil, že
Navzdory přitažlivosti Poláků, Maďarů a Rumunů a mnoha dalších, jsou to plaší, cyničtí Češi, u kterých jsem ztratil srdce a od kterých jsem nikdy to srdce nezískal zpět. Ale to je ten jeho pohled. Čím on tak okouzlil Čechy a Moravany, respektive právě alespoň tu část? Mám za to, že jednou z odpovědí, a určitě není vyčerpávající, je právě jeho specifická podoba konzervatismu. Konzervatismu, který byl takový civilní, občanský. Konzervatismu pro běžný, obyčejný život. V kontrastu k tomu můžeme vzpomenout jiné velké konzervativní jméno, Rio Preissnera. Ne každý učte a především unese ten extatický katolický konzervatismus Preissnerův, který předkládá jako jedinou naději a útěchu konzervativce v postmoderní době apokalypsu, druhý příchod Kristův. Ne každý unese Preissnerovo přesvědčení, že to zkrátka bude pořád jenom horší, že musíme následovat svého pána cestou kříže přes hrob Velkého pátku až poté, že přijde radost vzkříšení. A to není jenom náboženská koncepce. Preissner z toho vyvozuje konkrétní politické postoje a konkrétní politické koncepce. Když jsem si připravoval tento příspěvek, tak mi na stole ležela jak ta Preissnerova Jiřím Hanušem vydaná, znovu vydaná kritika totalitarismu zahrnující českou existenci a až nakonec Česka, tak vedle ní právě Skrutnova Kacířova zpověď. A mám za to, že jsou to skutečně dvě odlišné podoby konzervatismu, přičemž ten Preissnerův je skutečně jiný a oslovuje úplně typově jiné a jiné osobnosti a jiné lidi. A když se začteme třeba do té poslední Skrutnovy, já už budu mluvit jenom o Rogeru Skrutnovi, do té jeho poslední u nás vydané knihy do Kacířovy zpovědi, tak uvidíme, že on dokáže konzervativně argumentovat ve prospěch eutanázie. Té eutanázie, kterou Preissner označuje jako dobíjení nemocných. Ale pro Skrutna to není téma, které má zůstat úplně bokem, ale je to téma, které přináší moderní doba a s kterým se lze konzervativně vypořádat, byť je samozřejmě na nás, jestli to přijmeme nebo ne. Mám za to, že v Skrutnovi je vlastně kus Karla Čapka. Ten v prvorepublikovém prostředí pro změnu představoval občanský civilní liberalismus. Odlišný od Masarykova eschatologického liberalismu. Ale také to byl ten liberalismus pro nějakou všední dobu, který akorát nedostal příležitost, aby zakořenil, aby mohl později v těch nevzrušených dobách přinášet plody, protože přišly doby vzrušené. A teď už skutečně ke Skrutnovi. Zajímavě se v jedné své eseji Jak správně vládnout vymezuje proti představám o konzervativcích jako o těch, kteří nechtějí vlastně žádnou vládu, pokud možno úplně tu minimální. On se odkazuje na tu legendární Reaganovu větu z prvního jeho prezidentského projevu, kdy říká Reagan, vláda není řešení problému, vláda sama je problém. Do této věty se zamilovala nemalá část amerických i evropských konzervativců. A od ní odvozuje to nadávání na velkou vládu v Evropě, ve Spojených státech. Skrutn poukazuje na tu specifickou situaci Evropy, ještě odlišnou od americké, s tou naší vrchnostenskou tradicí, která se jenom přelila z těch vrchnostenských kanceláří, velkostatků, vesnic a městeček, se přelila do vyšších sfér, včetně Bruselu, ke kterému, tak jak už tady zaznělo, Roger Scruton zaujímal až nesmiřitelný postoj. A teď budu citovat jednu jeho větu z té Kacířovy zpovědi, tedy z toho eseje. Podle konzervativců se vláda má starat pouze o záležitosti, jež nelze zařídit jinak. Má zajistit obranu země, výkon spravedlnosti, veřejný pořádek, rozvoj a údržbu infrastruktury, koordinaci v nouzovém stavu. Její rozpočet nemá soutěžit s aktivitou svobodných občanů.
Spolky, dobrovolníci, charity i soukromé pojišťovny si s mnoha problémy poradí mnohem lépe a levněji než stát. To je jakýsi základní, to je jakési základní Skrutnovo východisko pro další úvahy. A můžeme už jenom tady z těch tří vět vidět, že to není takové to jednoduché libertariánské odmítání vlastně všeho, co přináší moderní doba. A Scruton si moc dobře uvědomuje, že konzervativcům chybí něco, jako je pozitivní koncepce vládnutí. Že vědí, co nechtějí, ale že moc neříkají, co chtějí. A přitom by měli vědět, že státní moc je v lidských životech nejenom nezbytná a přirozená, ale že také váže a zavazuje celé generace, protože je to právě ona, která je svorníkem takové něčeho, čemu říkáme dlouhodobá vzájemná loajalita. Scruton vůbec neuvažuje o státu v těch utilitárních, třeba i socialistických kategoriích, o tom, co je výhodné a o tom, kdo má koho vyzvednout, kdo má koho vytáhnout. On přemýšlí nad tím, co je dobré a co je správné. A upozorňuje velmi zajímavě na to, na co velmi často zapomínáme při svém ohánění se občanskými právy a svobodami a kdy máme problém se státem jako takovým, tak připomíná nám, že tato práva a svobody máme jenom díky tomu, že je uznává stát a často i sám proti sobě. Neodvozuje z toho pak žádnou jako jednoduchou obhajobu současné podoby vládnutí, které je často příliš vlezlé a snaží se vstoupit i do myšlení lidí, snaží se pochopit a obhájit nový význam sociálního pečovatelského státu. V tomto ohledu je zcela pragmatický a říká, to tak jinak nebude. Od doby, kdy máme všeobecné volební právo, tak to v zásadě nemohlo skončit jinak než rozvojem takového pečovatelského státu, když proběhly ty hrůzy první a druhé světové války, ve kterých státy žádali, aby za ně občané nasazovali své životy, tak jim museli něco nabízet, aby měli proč ten stát hájit. Tak jako je iluze si myslet, že jsme schopni zrušit ten sociální pečovatelský stát. To je skutečně, když to čteme a když nad tím přemýšlíme, tak je to úplně jiná podoba konzervatismu, než ji někdy skarikovanou vnímáme, ať už jako příznivci, nebo jako odpůrci. A co mě na tom přišlo hodně zajímavého a mrzí mě, že jsem se na to, když jsem se naposledy v tom listopadu roku 2019 se Sirem Rogerem potkal na Žofíně při té úžasné slavnosti, kdy jsem mu mohl alespoň poděkovat za všechno, co a pro naši společnost a pro Masarykovu univerzitu a pro svobodu v naší zemi udělal, ale nestihl jsem se ho zeptat na jednu důležitou a zajímavou věc, která mě právě napadla při pročítání tady toho konkrétního eseje. On tam, ještě ocituju jednu jeho větu, kdy říká, kdo by něco namítal proti všem tak dobře známému místnímu soudci nebo zákonodárci, který se musí osobně zodpovídat svým sousedům, protože je jedním z nich. Tam odkazuje na to, že vláda podle něj vznikla ve skupinách a malých obcích z potřeby spolupráce a kdy vlastně je na té nejlokálnější úrovni zakotvena myšlenka demokracie a myšlenka svobody. A anglická tradice, anglická historie je úplně jiná než naše. Anglická svoboda má jako ten hlavní symbol Westminster. Ale my nemáme ten náš Westminster v podobě sněmovní 4. To, co se tam teď děje, tak nevnímáme jako ten hlavní obraz demokracie a svobody, naší záruku. Ale mám za to, a právě s odkazem na ten jeho odkaz k místnímu soudci a k zákonodárci, kterého všichni sousedé dobře znají a kterým se zodpovídá, že my máme těch více než 6000 Westminsterů, že jsou to ty naše lokální radnice, že jsou to naše místní zastupitelstva, že je to zkrátka
obecní samospráva, která je něčím naprosto nezbytným pro českou demokracii, česká samospráva obecní, která se rozvíjela v době, kdy jsme neměli svobodně volený parlament, ale kdy jsme si už začínali sami svobodně vládnout právě skrze a ty naše městečka, vesnice nebo větší města. No a z toho mně přijde jako velký konzervativní program boj za svobodu samosprávy, ne za její omezování, byť ve jménu efektivity. A mám za to, že bychom se možná snad na tom se Sirem Rogerem zhodli. A poskytněme samosprávám svobodu a přemýšlejme dál o celonárodní koncepci svobody, o celonárodní koncepci vládnutí. Bohužel už bez Rogera Scrutona, ale alespoň z přehršlí jeho textů, které nás mohou dál inspirovat a bezesporu budou. Děkuji za pozornost. Rád Stanislavu Balíkovi za jeho příspěvek. Nyní bych rád předal slovo zmíněnému druhému muži, díky němuž probíhala spolupráce s Rogerem Scrutonem, jak v tom období ještě nesvobodném, v tom období normalizačním, tak i po tom roce 90. Předám slovo kolegovi Miroslavu Pospíšilovi, který jako reprezentant vzdělávací nadace Jana Husa, jako přítel Rogerův, má nám také jistě co říct. Prosím, pane Pospíšile. Lady Scruton, magnificence, dámy a pánové. To, že přicházím na řadu až teď, má tu nevýhodu, že už mnohé bylo řečeno. Přinesl jsem si tušku, abych si vyškrtal to, co už nebudu muset opakovat. Ale snad strpíte ještě i mou vzpomínku na Rogera Scrutona. Chtěl bych přispět k dnešní poctě profesoru Scrutonovi vzpomínkou na to, jak významně a obětavě pomáhal vzdělanosti v této zemi před listopadem 89 i po něm. A především, jak přitom dokázal být rozhodný a praktický. Roger je jistě právě on oslavován jako velký myslitel. Já jsem však vždy taky obdivoval jeho praktičnost, organizační schopnosti a akčnost. Celý příběh bytových seminářů a pomoci, které se jim dostávalo ze zahraničí, nemusím opakovat. Máme ji dobře popsanou díky Barbaře Day v její knize Sametoví filozofové. Na této pomoci se podíleli desítky myslitelů, akademiků, umělců, ale také poslů a kurýrů, jimž všem zůstáváme hluboce vděční. Přínos Rogerův přesto mezi nimi vyniká. Jeho zápal pro věc, o které se rozhodl, že je důležitá a nutná, jeho obětavost, praktičnost, znalosti, invence a v posledku i odvaha byly výjimečné. Po celou dobu, co jsem profesora Scrutona znal, mě nepřestala udivovat jeho schopnost velmi rychle proniknout k jádru jakékoliv věci, která jej zaujala. Prostudovat ji, potom důkladně a ze všech úhlů zmocnit se toho problému a nakonec, a to je možná to nejdůležitější, energicky jednat. Tak tomu bylo i v tomto případě. Jakmile se počáteční návštěvy v bytových seminářích v Praze počaly měnit v dlouhodobější projekt podpory a spolupráce, bylo potřeba konat. Takže, co je zapotřebí? Porozumět zemi, pro niž jsem se rozhodl pracovat. Prostudovat historii, myšlenkové tradice, současnou situaci, porozumět kultuře. Jak? Přece naučit se česky a přečíst si literaturu. Dále bude potřeba vše zorganizovat, dlouhodobě zabezpečit. Takže založit charitativní nadaci, sestavit výkonnou správní radu, prestižní sbor patronů, oslovit akademické kolegy na dalších univerzitách, kteří budou ochotni se zapojit a energicky hledat finanční zdroje. A co zapojit další země? No jistě, brzy vzniká francouzská akce, připojují se spolupracovníci a přednášející z dalších zemí.
A proč pomáhat jen v Praze? Co zbytek země? No zajisté, akcie potřeba rozšířit na Moravu a na Slovensko. A proč pomáhat jen Československu? Ani tady Roger neváhá. Podobné iniciativy vznikají pro Polsko, Maďarsko, Rumunsko. Mohl bych ještě pokračovat, ale stačí. Nechci snižovat velké zásluhy všech ostatních, ale myslím, že mám pravdu, když řeknu, že hnacím motorem všeho toho, co inženýr Miller nazývá jedním z nejzajímavějších příběhů studené války, byl Roger Scruton. Na vzniku brněnského semináře je jeho zásluha absolutní. To už jsme slyšeli. On to byl, kdo se vydal do Brna s první přednáškou a s nabídkou pravidelných návštěv z Británie. Měl štěstí, že jeho protěžkem zde se stal Jiří Miller. Ti dva jako by se hledali. Ač osobnostně velmi rozdílní, padli si do oka a začali spolupráci, která trvala a nesla plody celé desetiletí. Rozpoznali jeden v druhém člověka s koncepčním a strategickým myšlením a společně položili základ semináře, který potom s mou skromnou pomocí organizoval a obsahově rozvíjel Petr Oslzlý. To, co jsem nám dosud připomněl, jsem nezažil. A v 80. letech jsem o tom ani nevěděl. Přísně jsem tehdy dodržoval pravidla konspirace a sám jsem z bezpečnostních důvodů nechtěl znát identitu organizace, která nám pomáhá, ani jména těch, kteří ji vedou. Postupně jsem se vše dovídal až dodatečně. Nejvíce od Rogera samotného. A to až poté, co jsme na samém konci 80. let se seznámili a po změně režimu začali intenzivně spolupracovat. Jak víme, o Vánocích roku 1989 naši britští přátelé slavili a domnívali se, že cíle jejich snažení bylo dosaženo a že jejich práce končí. Jak je stejně tak známo, my jsme nesouhlasili. Chtěli jsme totiž v nové situaci využít přednášejících z bytových seminářů pro pomoc našim univerzitním pracovištím. Rogerova reakce na náš požadavek, aby nadace pokračovala v práci, byla rychlá a energická, jako vždy. Už v lednu 1990 byl v Brně a přednášel akademické obci na Filozofické fakultě, což by se dalo očekávat, ale přednášku proslovil také pro shromáždění soudců na krajském soudu, což bylo naprosto výjimečné a pravděpodobně pro většinu přítomných soudců šokující. Abychom mohli v nových podmínkách spolupracovat a nový vyšší objem práce organizovat, založili jsme Československou vzdělávací nadaci Jana Husa se sídlem v Brně. Jako člověk, na něhož padla tíha jejího řízení, jsem měl nedocenitelnou oporu ve dvou lidech. V Barbaře Day, ředitelce britské nadace, a v Rogeru Scrutonovi. Roger, který byl v té době profesorem estetiky na Birkbeck College, si dokonce vzal sabbatical a jeden celý rok věnoval práci pro Československo, jak už jsme taky slyšeli. Kromě organizační práce a ohromného množství času a energie věnovaného získávání finančních prostředků i odborníků pro pomoc našim univerzitám, byl Roger především mým a naším rádcem a mentorem při vytváření našeho programu podpory vyššího vzdělávání. První, co nám poradil, neboť to považoval za velmi důležité, bylo rozšíření našeho působení do oblasti práva. Vytvoření projektu pomoci právnickým fakultám, neboť pro svobodu společnosti je mnohem důležitější než demokratické svobody nebo volný trh, vláda práva, právní řád. Právu jsme se v bytovém semináři nevěnovali a tak se rozjezdu projektu chopil Roger sám. Právnický program poté fungoval po celé desetiletí. Nejúspěšnější byl podle mě v Brně a v Košicích. Významně jsme také pomáhali nově vznikajícím fakultám v Plzni a v Olomouci. Dlouhé diskuse jsme vedli nad otázkou, která mě trápila a zajímala nejvíce.
Snažíme-li se o rehabilitaci či reformu humanitních oborů, co je vlastně naším cílem? Je to jen jakýsi přenos aktuálního stavu těchto disciplín ze západních univerzit? Ale k čemu má takové úsilí vlastně směřovat? Jak má vypadat univerzita na konci 20. století? Jak mají vypadat humanitní obory? Stručně řečeno, Roger se domníval, že idea univerzity v její tradiční podobě je na západě téměř mrtvá. Humanitní obory jsou z velké části zničeny pod náporem neomarxistických ideologií a posílat české či slovenské učitele na zkušenou na západ je dosti riskantní. Nejspíš budou zklamáni, obával se. Místo prostředí pro svobodné kritické zkoumání najdou pravděpodobně kolegy ochromené příkazy politické korektnosti, narazí na předpisy pro správné používání jazyka, seznamy nepřípustných knih, dohled nad chováním učitelů i studentů a tak dále. Roger mi vysvětloval, že posláním tradiční univerzity je poskytovat studentům vzdělání, dovednosti a kulturu jako přípravu pro život. A zároveň rozmnožovat a kultivovat intelektuální kapitál, na němž jsme všichni závislí. Dnes je univerzitní studium chápáno jako příprava na povolání, nikoli pro život. A bádání nerozmnožuje a nekultivuje, nýbrž dekonstruuje a podrývá naši kulturu. Co tedy s tím? Máme se snažit obnovovat starou tradiční univerzitu? To asi není možné, domníval se Roger. Vzhledem k dominantnímu diktátu rovnosti, požadavku relevance a vzhledem k faktu, že vyšší vzdělávání je nyní masovou záležitostí, je nevyhnutelné, že vysoké školy budou i nadále přípravou pro povolání. Bylo by však tragické, kdyby takové byly všechny. Je v našem životním zájmu, v zájmu zachování naší kultury, aby zároveň existovalo alespoň určité množství univerzit oddaných výchově skutečných vzdělanců, vzdělané elity. Každá společnost potřebuje vychovávat dostatečný počet těch, kteří jsou schopni převzít na svá bedra tíži jejího zachování. Pokud bychom na tohle zapomněli, pak bychom univerzitu zbavili jejího společenského a morálního účelu. Vychovávat elity je ovšem těžký úkol ve společnosti, která je naladěna proti elitám, proti autoritě, proti tradici a proti vysoké kultuře. Jak to tedy udělat? Jak takové vzdělávání zachovat? A jak k němu mladé lidi vést? Ptám se. Pokračovat v bytovém semináři, zněla překvapivá odpověď. Nebo jej rozvinout a přeměnit v malou soukromou univerzitu. Ten váš seminář přece byla univerzita v malém. Vzdělávání v humanitních oborech nepotřebuje nutně budovy, posluchárny, technické zázemí, obrovské knihovny a štědrý přísun státních peněz. Stačí oddaní učitelé a studenti dychtící po poznání, pár desítek knih, které obstály v testu času, a příjemné místo, kde vás nikdo nebude vyrušovat. A možná, omlouvám se, sklenka vína k tomu. Když odeznělo moje překvapení, uvědomil jsem si, že má Roger asi pravdu. Vždyť jsem to sám zažil. Mé studium filologie na této univerzitě před lety bylo přinejlepším přípravou na povolání. Teprve v našem bytovém semináři, při všech jeho omezeních a nedokonalostech daných obtížnými podmínkami, mě potkalo to velké životní štěstí, že jsem přičichl ke vzdělání. Zažil jsem, jak postupem času z nás účastníků vznikalo bratrstvo, kolegium, společenství, ve kterém společně a vzájemně a s pomocí učitelů ze zahraničí jsme studovali a zkoumali filozofii,
politiku, etiku, sociologii, estetiku, teologii, historii, antropologii, ekologii, ale také literaturu, hudbu, výtvarné umění, architekturu, divadlo. Zcela v souladu s přesvědčením, které prostupuje veškeré dílo Rogera Scrutona. A to, že poznání nám zprostředkovává nejen věda, filozofie a teologie, ale také kultura a umění. Rogera se musel zklamat, soukromý institut jsme nezaložili. Především proto, že náš seminář se velice rychle rozešel. Jeho členové se vrátili na univerzity, do povolání, která byli předtím nuceni opustit, nebo nastoupili do nových funkcí a postavení. A tak se Husova nadace pustila jen, v úvozovkách, jen do desetiletého programu podpory inovace a reformy na stávajících univerzitních pracovištích. Je nutno si uvědomit, že popsané diskuse o poslání univerzity jsme vedli před 30 lety. Roger lamentoval nad stavem britských a západních univerzit v té době a nevěděli jsme tehdy ani, jak se budou vzpamatovávat a vyvíjet naše univerzity. Nicméně otázky, které jsme otevřeli, mi leží v hlavě celých těch 30 let. Měl Roger pravdu? Produkuje dnešní masové vyšší vzdělávání intelektuály, kteří společnost rozvracejí místo toho, aby oni pečovali? A pokud ano, je řešením vzdělávání na alternativních soukromých univerzitách, jako jsou například americké liberal arts colleges, anebo v nezávislých sdruženích, think tancích nebo platonských akademiích? Odpověď dodnes neznám. Děkuji. Mnohokrát děkuji za zamyšlení, doslova Pospíšila, zamyšlení třeba i pro Masarykovu univerzitu, ačkoliv Rogerův návrh asi tak snadno nebudeme realizovat, akceptovat. V každém případě mnohokrát děkuji a nyní byste mohli namítnout, že jste slyšeli spoustu zajímavých, podnětných vzpomínek a takových převyprávěných postřehů Rogera Scrutona, ale že jste ještě neslyšeli nic od Rogera Scrutona samotného, nějaká jeho slova. A já jsem si to dovolil spojit, nejen, že teď uslyšíte něco od Rogera Scrutona, ale současně to uslyšíte od třetího zmíněného muže, který se účastnil těch bytových seminářů, který je organizoval, respektive spoluorganizoval, a tím je náš milý dnešní host, pan profesor Petr Osezlý. Pane profesore, prosím, přijďte sem k nám dopředu. Já vám přepustím své místo. Ne, chcete mluvit. Tak prosím. To vydržíte. Aspoň budu mít větší. Tak. Ano. Dobré odpoledne. Je mi ctí, že jsem byl pozván, abych přečetl něco z Rogera Scrutona. Roger Scruton je jeden z mých nejbližších přátel, s nimiž i po jejich smrti mohu vést a vedu neustálý dialog. Stejně tak, jak pana profesora Balíka i mě inspirují eseje a knihy Rogera Scrutona. Teď v poslední době vedu s ním rozhovor o myšlení nové levice, který jsem v knize. Jestli to správně se interpretuju, buřiči, podvodníci, šarlatáni, nebo šarlatáni, podvodníci, myšlení nové levice. Ale
Teď vám přečtu část z konce univerzity, která vyšla poprvé v roce 2015 ve First Things v časopise, a kterou přeložil Jiří Ogrodský. A která naváže na to, co zde sloví Rogera Scrutona, co zde přednesl Miroslav Pospíšil. Jednoho dne jsem dostal ústní pozvánku, abych přednášel na nějakém podzemním semináři v Praze. Přijal jsem. V důsledku toho jsem se dostal do styku s lidmi, pro něž nebylo hledání poznání a kultury zbytným luxusem, ale nutností. Nic jiného jim nemohlo poskytnout únikovou cestu ze světa lži, který je obklopoval. Tím, že mezi sebou diskutovali o západním kulturním dědictví, se vyčleňovali jako heretikové, kteří riskovali zatčení a uvěznění pouze proto, jak se scházeli. Snad největší intelektuální výkon komunistické strany spočíval paradoxně v tom, že přesvědčila lidi, že Platónovo rozlišení mezi poznáním a míněním je platné a že ideologické mínění není pouze odlišné od poznání, ale je nepřítelem poznání, nemocí implantovanou do lidského mozku, která znemožňuje odlišit pravé ideje od falešných. A právě to byla choroba, kterou komunistická strana šířila. Pro Čechy a Slováky dala těmto otázkám ostré obrysy esej Václava Havla Moc bezmocných. V níž nabádal své krajany, aby žili v pravdě. Jak by mohli dělat... Jak by to mohli dělat, kdyby nebyli schopni rozlišit pravdu od lži? A jak by mohli rozlišovat pravdu od lži bez přispění skutečné kultury a skutečného poznání? Zkoumání těchto věcí se proto stalo naléhavým úkolem. A cena tohoto zkoumání byla vysoká. Pronásledování, zatčení, zbavení obvyklých práv a privilegií a život na okraji společnosti. Když má něco vysokou morální cenu, budou to vyhledávat jen angažovaní lidé. V podzemních seminářích jsem proto našel jedinečnou skupinu studentů, lidi zasvěcené poznání, jak jsem ho pojímal já, a vědomé si toho, jak snadné a nebezpečné je zaměňovat poznání pouhým míněním. Navíc hledali poznání v místech, v níž ho najít bylo nejobtížnější, ale také nejnezbytnější. Ve filozofii, v historii, v umění a literatuře, na místech, kde spíše než vědecká metoda je naším jediným vodítkem kritické porozumění. Ale pro mne byla nejzajímavější naléhavá touha všech mých nových studentů zdědit to, co jim bylo jako dědictví odkázáno. Vyrůstali ve světě, kde všechny formy přináležitosti s výjimkou podřízení se vládnoucí straně byly marginalizovány nebo odsuzovány jako zločiny. Instinktivně rozuměli tomu, že kulturní dědictví je vzácné právě proto, že nabízí rituál přechodu do něčeho, čím člověk skutečně je, a do společenství, které pokládá za své. Podzemní semináře měli ještě další sympatický rys. Tím bylo malé množství jejich intelektuálních zdrojů. Akademikové na západě musejí publikovat články,
A knihy, chtějí-li postupovat ve své kariéře, a v letech po druhé světové válce to vedlo k proliferaci literatury, která, protože nebyla vždy druhořadá z intelektuálního hlediska, zpravidla postrádala literární kvality. Formálně byla nezáživá, předspaná poznámkami pod čarou, bez výmluvné představivosti nebo vhodných formulací. Obsahově byla pomíjivá, ale nebylo možné ji ignorovat. Váha této pseudoliteratury v humanitních oborech utlačuje jak učitele, tak studenty a nyní je téměř nemožné dohrabat se ke klasikům, kteří jsou pod ní pohřbeni. A někdy si myslím, že největší službu naší kultuře udělal člověk, který zapálil knihovnu v Alexandrii. Čímž zajistil, že se z té hromady literatury nedochovalo nic jiného, než to, co se pokládalo za tak vzácné, že každý vzdělaný člověk měl svůj vlastní opis. Podobnou službu prokázali komunisté intelektuálnímu životu v Československu, když zabránili publikaci všeho s výjimkou těch děl, kterých si lidé cenili natolik, že byli ochotni je vydávat v pracných edicích samizdatu. Ty kolovali z ruky do ruky a s dychtivým zájmem je četli lidé, pro něž bylo cílem spíše poznání, než postup v kariéře. Jak osvěžující to bylo po životě mezi akademickými časopisy a nicotnými poznámkami pod čarou. Okolnosti podzemních seminářů byly samozřejmě neobvyklé a nikdo by nechtěl, aby se opakovali. Nicméně během těch 10 let, když jsem s ostatními pracoval na tom, aby se tyto soukromé čtenářské kroužky proměnily ve strukturovanou, i když tajnou univerzitu, jsem pochopil 2 velmi důležité pravdy. První je ta, že kulturní dědictví je skutečně souborem poznání a nikoliv sbírkou mínění, poznání lidského srdce a dlouhodobé vize lidského společenství. Druhou pravdou je to, že toto poznání lze učit a že to nevyžaduje nijak ohromné investice. Určitě ne 50 000 dolarů na studenta a rok, které žádají univerzity Ivy League. Chce to jen hrstku knih, které prošly zkouškou času a jsou uchovávány jako poklad všemi, kdo je opravdu studovali. Vyžaduje to učitele se znalostmi a studenty, dychtivé si tyto znalosti osvojit. A vyžaduje to neustálou snahu vyjadřovat, co se člověk naučil, ať už v esejích nebo v osobních setkáních, s kritikem. A to vše, co ještě zbývá, administrativa, informační technologie, přednáškové sály, knihovny, vnější, mimoškolní zdroje, je relativně bezvýznamný luxus. Děkuji mnohokrát panu profesoru Osezlému za četbu i za jeho krátkou vzpomínku. A dovolte mi, abych nyní ukončil tuto část našeho setkání, tu, jak jsem řekl, vzpomínkově mírně analytickou. A dovolte mi, abych přešel takové slavnostní části. Dovolte mi, abych vám oznámil, že
Existuje, čkoliv to vypadá tak formálně, ale je to radost, nová směrnice Masarykovy univerzity o udělování medailí této univerzity, přičemž v této směrnici je nové ocenění, kterým je medaile Rogera Scrutona. Tuto medaili můžete vidět v takovém papírovém provedení po mé pravé ruce. Můžete si ji podle prohlédnout. Tato medaile je příležitostným oceněním, které se uděluje při významných příležitostech, a to za prvé za přínos v oblasti obrany lidské důstojnosti a lidských práv, za B za mimořádný výkon v oblasti zahraniční spolupráce a prosazování dobrého jména Masarykovy univerzity v zahraničí, a za třetí za mimořádné aktivity v oblasti umění a kultury. Tedy jsou to oblasti, v nichž vynikal Roger Scruton. Když bychom se podívali na tu medaili v reálu, tak se jedná o medaili s ploškou, takže se dá takhle postavit na stůl. Lze ji používat jako těžítko. Má průměr 9 cm, tloušťku 2 cm. A pozor, je ze skla. Ale ta tloušťka je taková, že se nedá tak jednoduše rozbít. Autory návrhu jsou z grafického oddělení dva kolegové, Martin Pešta, který navrhl medaili, a Jiří Vaška, který stvárnil na této medaili podobiznu Rogera Scrutona. Já už vás nebudu zatěžovat dalšími podrobnostmi, máme tady sepsané, ale nebudu to všechno vyjmenovávat. Ale k čemu by byla taková medaile, pokud by se někomu nedala? Takže jsme se rozhodli, že u příležitosti tohoto setkání, u příležitosti Masarykových dnů 4. ročníku, udělíme dvě medaile. A já nyní prosím pana prorektora Břetislava Nančáka a pana Sedláčka, aby přišli dopředu, a já zavolám také dopředu prvního oceněného a přečtu jeho stručný životopis. Prvním oceněným novou medailí Rogera Scrutona Masarykovy univerzity je pan Jiří Miller. Pane Millere, prosím, pojďte dopředu. Pan Miller studoval v Praze na strojní fakultě ČVUT za činnost ve studentském hnutí. Byl po roce 68 vyloučen ze studií. V letech 71 až 76 byl vězněn pro podvracení republiky. Podepsal chartu 77, organizoval samizdatové vydavatelství a podzemní univerzitu. V roce 85 založil v Brně samizdatovou edici Prameny. Po roce 89 byl jedním z představitelů občanského fóra. Pak se věnoval politice, zpravodajským službám a neziskovým organizacím. S Masarykovou univerzitou nejintenzivněji spolupracoval na přelomu tisíciletí, kdy byl členem její správní rady. Je držitelem ceny města Brna. A teď to přijde. Návrh na udělení medaile Rogera Scrutona je za přínos v oblasti obrany lidské důstojnosti a lidských práv. Pane Millere, mnohokrát vám děkujeme. Tak ještě jednou děkuji. A nyní bych poprosil, aby se dopředu před předsednický stůl dostavil pan doktor Miroslav Pospíšil. Prosím. Pan doktor Pospíšil vystudoval anglistiku a germanistiku na Filozofické fakultě naší univerzity. Potom
kvůli negativnímu kádrovému posudku musel fakultu opustit. Potom organizoval v 80. letech, jak jste slyšeli, semináře podzimní univerzity. Byla i na jaře, v zimě a v létě. Stal se v roce 89 členem Brněnského občanského fóra. V letech 89 až 91 zastával funkci proděkana Filozofické fakulty Masarykovy univerzity, poté vedl Československou vzdělávací nadaci Jana Husa do roku 2001. Poté působil jako vědecký pracovník na London School of Economics a po návratu založil Centrum pro výzkum neziskového sektoru, které vedl do roku 2014. Pauza. Návrh na udělení medaile Rogera Scrutona je za přínos v oblasti obrany lidské důstojnosti a lidských práv. Pane Pospíšile, mnohokrát děkujeme.